Výborné podmínky k lyžování hlásí horská střediska i lyžařské areály v celém Karlovarském kraji. Od Aše až po Klínovec pro sjezdaře i milovníky běžek nastalo nejlepší období dosavadní sezóny. Lyžařské středisko na vrchu Háj v Aši se potýká s náporem především dětí, které se učí lyžovat. Zdejší škola musela narychlo najmout 6 instruktorů a hlavně o víkendu se nikdo nezastaví. V provozu je areál denně od 14 do 20 hodin, o víkendu pak začínají v 9 ráno. Na dvou vlecích je možné za 180 korun lyžovat celý den. Na Bublavě se jezdí denně od 9 do 20 hodin, celodenní skipas stojí 450 korun. Areál na Plešivci nabízí přes 12 km sjezdovek, velký dětský park a řadu atrakcí. Celodenní vstupné je za 620 korun a jezdí se od 9 do 16 hodin. Ski areál Boží dar Neklid je orientovaný především na rodiny s dětmi. Na 6 sjezdovkách se nachází přes 6 km sjezdovek. Přepravu zajišťuje centrální třísedačková lanovka, 4 kotvy a 2 pomy. Denní jízdné vyjde na 490 korun. V areálu Klínovec si můžete zajezdit celkem na 18 kilometrech sjezdovek se 4 lanovkami, 5 vleky a 3 lyžařskými pásy v dětských parcích. Nejdelší ze sedačkových lanovek obsluhuje novou sjezdovku do Jáchymova, která s délkou 2950 metrů a šířkou 50 až 100 metrů patří k nejdelším a nejširším sjezdovkám v České republice. Denní skipas je za 680 korun. Ski areál v Mariánských Lázních nabízí kabinkovou lanovku a 2 vleky. Celkem je zde 1,6 km sjezdových tratí. Denní provoz od pondělí do neděle mezi 9 a 16 hodinou stojí 370 korun. Malý areál v Perninku nabízí 3 lyžařské vleky, půjčovnu sjezdových i běžeckých lyží, snowboardů a dětských přilep. Nechybí zde jeden baby lift s možností výuky lyžování. Celý den zde můžete lyžovat za 260 korun. Ski areál Náprava v Jáchymově přichystal sjezdovky o celkové délce 4250 metrů, které jsou v provozu denně od 9 do 16 hodin. Ve středu, v pátek a sobotu zde provozují i večerní lyžování od 19 do 21 hodin. Celodenní jízdné činí 350 korun. Malý areál je také v Potůčkách a nachází se v nadmořské výšce 713 metrů. Můžete využít 2 sjezdovky s 2 vleky s celkovou kapacitou 1500 osob za hodinu. V areálu se nachází i lyžařská škola. Celodenní jízdné pořídíte za 290 korun. V kraji je také řada běžeckých tras. Například první Krušnohorská zajišťuje údržbu lyžařských běžeckých tras v západním Krušnohoří od Bublavy po Loučnou pod Klínovcem. Koordinuje strojovou údržbu prováděnou rolbami jednotlivých obcí sdružení a zajišťuje pravidelnou údržbu 2 rolbami v oblasti mezi Božím darem a Perninkem, respektive Novými Hamry a Přebuzí, nepravidelně až po Bublavu. Běžeckou trasu také udržuje spolek Život na Dylaně na Chebsku. Výšťka Lipová, Doubrava, Mítina, Kozly je při pěkném počasí i krásným zážitkem.